pořadu. Dobrý den. V našem pořadu Biathlon a VIP a vám představujeme hvězdy světového biathlonu, velmi důležité osoby a především osoby, které získaly medaile na mistrovství světa nebo na olympijských hrách. A nejinak tomu bude také dnes. Dnes vás seznámíme v našem povídání se šestinásobným medailistou z mistrovství světa, medailistou také z olympijských her a konečně i s celkovým vítězem světového poháru z roku 1979 s panem Klausem Siebertem z Německa. Hezký den ještě jednou, Klausi. Vyjmenoval jsem řadu úspěchů. Vy sám říkáte, že váš život je biatlon. Jak se změnil biatlon a za tu dobu, co s ním žijete? Když jsem já běhal, tak tisíc bylo diváků na trati, dneska je to 15-20 tisíc. Ten sport je mnohem dynamičtější. Jsou smíšené závody, změnilo se to hodně. Vy jste ještě střílel na velkou vzdálenost, na 150 metrů. To byl úplně jiný sport než dnes. Ano, máte pravdu. Střílel jsem s obou zbraní z velkorážní a pak jsem 78 změnila malorážku a jsem spokojen v tom slova smyslu, že jsem s oběma zbraněmi vyhrál medaile. Vy jste dosáhl řadu úspěchů jako sportovec, ale také samozřejmě jako trenér. Postupně se k ním dostaneme. Představoval jste si už během své aktivní kariéry, že se stanete trenérem? Ne, to nikdy nebyl můj cíl. Bylo to spíš donucení tak trošku. Ale pak se z toho stala láska. Ano, takřka 31 let trénuji. Váš trenérský život je nesmírně pestrý. A nejprve jste začal u juniorů německé reprezentace. Poté jste se dostal k mužům. Byl jste osobním trenérem Ricka Grosse, což je šestinásobný olympijský medailista. To jsou možná vaše největší trenérské úspěchy v soutěži mužů. Je to tak? Ano, práce s německým týmem mi přinesla asi nejvíce úspěchu, ale také v Rakousku jsme nasbírali medaile a teď bych rád poděkoval českému týmu k vašemu včerejšímu úspěchu. To byla naprostá senzace. K tomu se ještě dostaneme. Ricko Gross. Jak vzpomínáte na spolupráci s touto hvězdou světového biatlonu? Ano, bylo to takřka 14 let, co jsme spolupracovali. A nebyl to pouze vztah trenér-sportovec. Měli jsme mnohem důvěrnější vztah. Když se ženil, tak jsem byl svědkem. A myslím si, že to umožňuje takovou dlouhodobou spolupráci. Poté jste zamířil na velmi exotické zahraniční angažmá, a sice k reprezentaci Číny, sezóna 2006 až 2008. A biatlon Číny vylétl nahoru, byl v té širší světové špičce. Skvělé výsledky měl. No, pro mě osobně to byla velká výzva dokázat nebo zkusit zažít také něco úplně jiného. A musím říct, že jsem toho vůbec nelitoval. Byla to ohromná zkušenost s těmito atlety, spolupracovat s nimi jako lidmi. Dalo mi to mnoho v mé práci jako trenéra. Co například? Co jste poznal v Číně? Ne, všechno je tak jednoduché jako v Evropě. Biathlon tam není sportem číslo jedna a mnoho věcí se musí improvizovat. Nemůžete říct, že budu mít zítra stánek s lyžemi. Může se stát, že nebudete mít vůbec žádný stánek a to pak s lyžemi. Tam je všechno trošku komplikovanější, musí se hodně improvizovat, ale
Máte tam jednu velkou výhodu. Práce s těmi atlety je velice lidská. Ti atleti jsou velice vděční za pomoc. Jsou tam trošku jiné rozměry, jiné míry než v Evropě. Není to pouze o penězích, jsou tam i jiné hodnoty. Asi také i jiný život v Číně. Samozřejmě, že větší část sezóny se strávil na světovém poháru s reprezentací Číny, ale Čínu jste také asi zažil. Jaké to je? Ano, byl jsem dlouhé intervaly v Číně, byl jsem často osamělý, v této době jsme měli tréninkové tábory v oblastech vyhrazených pro vojsko, většinou pro námořnictvo, a byl jsem tam sám, tak je to skutečně takový osamělý život. A potom pomáhá jenom počítač, hudba a pár her, ale musíte se soustředit. Potom pak se můžete více soustředit na trénink. Možná tu práci jste nedodělal, ne vaší vinou. Jak skončilo angažmá v Číně a proč? Měl jsem podle plánu na smlouvu na 2 roky, ta doběhla a já jsem pak chtěl odejít, abych měl možnost před dalšími olympijskými hry pracovat aspoň s tím důležitým přestihem s jinými týmy. Svaz se sice byl ochoten mě pustit a já už jsem pak nemohl čekat, musel jsem se rozhodnout, musel jsem se říct, prostě půjdu. A rozešli jsme se. Přišlo další zajímavé angažmá, a sice u reprezentace Běloruska. Jak se to zrodilo? Ano, to bylo v době, kdy musel jsem se nechat rozhodnout. Měl jsem 2 nebo 3 nabídky v této době a mně se to zdálo velice lukrativní. Za prvé, co se týká vzdálenost, to už bylo pro mě výhodnější nemuset letět 9 nebo 10 hodin, nebo hodinu a půl. A znal jsem odsud některé atlety, znal jsem některé trenéry a z těchto kontaktů, které už byly dlouhodobé, to všechno vzniklo. Sehrálo při tom rozhodování roli i to, že v běloruské reprezentaci se začala objevovat Daria Domračevová. Poznal jste její talent už v té době? Věděl jsem o jejich úspěších, protože samozřejmě trenéři analyzují i závodníky jiných národností, ale v té době byla zrovna přišla z junioru, rozhodně nebyla ještě taková atletka, jak v současnosti, ale na základě výsledků z juniorských mistrovství a postupu do žen už bylo poznat, že zajisté má talent. Zažil jste mnoho úspěchů, mnoho svěřenkyň také. Jaká je Daria Domračevová? Prozraďte něco na ní. Daria Domračev, ta je... Pro ně je to všechno buď a nebo. Chce dosáhnout úspěchu a je ochotná tomu dát všechno. Neexistuje trénink, který by nějak, kdyby řekla, no, dnes nemám chuť, sama sebe motivuje a to je cesta k úspěchu. Nemusíte jich k něčemu nutit. Musíte ji přesvědčit o cestě a když je přesvědčena o cestě, což je ale tak u všech sportovců, tak tomu dá všechno. A to ji tím se vyznačuje. Jak to děláte, že navážete vždy se svým svěřencem tak blízký vztah, protože jste říkal Rico Grossovi, jste byl za svědka.